of Rivia, the White Wolf. Yes! Jsou hry, ke kterým se rádi vracíme, ať už kvůli nostalgii, příběhu nebo prostě protože nás baví. Jsou to ovšem i takové tituly, které jsou skvělé, ale celé jejich kouzlo funguje prostě jenom jednou. A právě na takové tituly se dnes podíváme. This way. You don't know who you're messing around with. Začneme s Life is Strange, jednou z nejemotivnějších her, jaké kdy vznikly. Hlavní hrdinka Max má schopnost vracet čas a ovlivňovat tak události kolem sebe. První průchod hrou je nezapomenutelný díky úžasně napsaným momentům a rozhodnutím, která nenechají jedno oko suché. Můžete si myslet, že právě tahle rozhodnutí dělají hru znovu hratelnou, ale ve skutečnosti je to ten pocit nevědomosti a překvapení, který dělá první hraní tak výjimečným. Na podruhé už víte, co čekat. A to kouzlo, kdy se mnohdy až po hodinách hraní dozvídáte, jaké vaše rozhodnutí budou mít následky, je jednoduše pryč. Příběhová akční adventura The Invincible, adaptace románu Stanislava Lema, nás zavede na neznámou planetu Regis 3. Hrajete za astrobioložku Jasnu, která se snaží zachránit své přátele, kteří na planetě zmizeli. Průchod hrou je naprosto fascinující, protože odkrýváte tajemství jedinečné planety a pomalu odhalujete, co stojí za zmizením vašich přátel a co se na planetě vlastně stalo. I outpace you because I'm moving my legs. Hra se odehrává v polootevřeném světě, kde máte svobodu prozkoumávat, ale hlavní zážitek pochází z příběhu. Jakmile jednou zjistíte, co se stalo, už nebudete mít potřebu se ke hře vracet. Ačkoliv je audiovizuální zpracování úžasné a atmosféra jedinečná, znát všechna tajemství znamená ztratit motivaci k dalšímu hraní. Death Stranding od Hideo Kojimy je jedna z nejvíce unikátních her, které za poslední roky vznikly. Příběh se odehrává v postapokalyptickém světě, kde se ujmete role poslíčka Sama Bridgese. Hra je plná silných emocionálních momentů a zcela originálních herních mechanik, které je radost objevovat. Během vaší pouti jste nuceni přemýšlet o každém kroku, ať už se jedná o doručování zásilek přes nehostinnou krajinu nebo budování spojení mezi izolovanými komunitami. Jenže, pokud byste si to chtěli užít i podruhé, tak kvůli celkem zdlouhavému cestování si to ještě možná rozmyslíte, když už vás kupředu nepožene napínavý příběh. My name is Sam Porter Bridges. It's my job to reconnect us. Jedinečná detektivní adventura Return of the Obra Dinn vás zavede na opuštěnou loď plnou mrtvých námořníků a vaším úkolem je zjistit, co se stalo. Hra vás od samého začátku vtáhne do svého temného a napínavého příběhu. Musíte pečlivě zkoumat scény, používat logiku a dedukci, abyste odhalili pravdu o tom, co se na lodi Obra Dinn vlastně stalo. Použití jedinečného vizuálního stylu, inspirovaného starými Macintosh hrami, dodává na atmosféře. Pokud vás baví detektivní příběhy, Return of the Obra Dinn vám nabídne skvělých pár hodin. Ale je tak nějak logické, že když vyřešíte celou tu záhadu, tak druhý průchod postrádá ten smysl. Díky jedinečnému zážitku a naprosto nezapomenutelnému hernímu designu se proslavila i série Portal. Ta je zajímavá nejen díky překvapivým zvratům, humorným dialogům a objevování nových mechanik, ale i díky legendárnímu Portal Gun, který vytváří průchody mezi dvěma body. Příběh a postavy, jako je sarkastická AI GLaDOS, vás budou bavit a štvát po celou dobu vaší cesty. A i když je Portal možná trochu kontroverzní volba, protože mnoho lidí ji určitě dokončilo vícekrát, nedá se zapřít, že ty další průchody už nenabízí tu samou výzvu. Pokud ale hledáte něco dalšího, co si s přáteli zahrát a Portal v kooperaci už máte za sebou, je tu úžasná série We Were Here. Komunikace je klíčová, protože jeden hráč má informace, které druhý potřebuje, a naopak. Hádanky jsou výborně vymyšlené a občas se u nich dosti zapotíte, když se svým parťákem budete vymýšlet, co po vás hra vlastně chce. Jakmile ale jednou vše vyřešíte, druhý průchod už nemá to kouzlo.
I když jsou řešení puzzlů náhodně generovaná, pointa zůstává vždy totožná. Jako teoreticky si můžete prohodit role nebo vyměnit kamaráda, ale ten první průchod, kdy na sebe řvete do vysílačky, už nic nepřekoná. Trying to protect me. What Remains of Edith Finch je mistrovsky zpracovaná interaktivní hra, která vás zavede do domu Finchů. Hrajete za 17-letou Edith, která odhaluje tragickou minulost své rodiny. Každý člen má svůj vlastní příběh, který je zpracován jako samostatná kapitola a každý děj je jedinečný jak herně, tak emocionálně. Hra získala celosvětové uznání a i přes svůj krátký příběh je to něco, co by si měl každý jednou zkusit. Bohužel, když znáte ale osudy jednotlivých postav, tak opětovný průchod nemá ten pocit překvapení, který je pro hru tak moc důležitý. But it had to end one way or another. Žádným překvapením ale není, že proto, abyste tyhle hry odehráli, potřebuje váš počítač také dobrý a rychlý disk. Jako jsou například uložiště značky Samsung, náš generální partner. Mezi vlajkové lodě se řadí jejich superrychlé disky SSD 990 Pro. Nabízí kapacitu až 4 terabajty, navíc jsou kompatibilní i s konzolí PlayStation 5 a již nyní můžete využít speciální nákupní akci. Při nákupu tohoto disku totiž získáte až 2000 korun do PlayStation Store. Disky můžete zakoupit například v obchodě smarty.cz. Obdobný případ jako u What Remains of Edith Finch nás čeká i u Firewatch od vývojářů Camposanto. Zde se vžijeme do kůže Henryho, požárního hlídače ve wyomingské divočině. Hra klade velký důraz na vývoj postavy pomocí dialogů s vaší šéfkou Delilou, se kterou komunikujete pouze za použití vysílačky. Každý rozhovor a rozhodnutí formuje váš vztah a ovlivňuje průběh hry. Fascinující a emotivní děj je hlavním lákadlem téhle příběhové hříčky. Postupné odkrývání zápletky je zkrátka něco, co už znovu zažít nejde. Henry, there are some things you can't prevent. So just stay in your tower, okay? Stay in there. Příběhová adventura v 16-bitovém grafickém kabátku To the Moon, která sleduje dva lékaře plnící přání umírajícího muže tím, že mu dovolí prožít alternativní verzi svého života, nabídne jeden z nejemocionálnějších příběhů, který jste měli možnost si zahrát. Celá hra vás provede melancholickou cestou plnou nostalgie a vzpomínek, které jsou krásně zpracované jak vizuálně, tak hudebně. Titul si navíc odnesl celosvětové uznání a je považován za jednu z nejlepších nezávislých her všech dob. A jelikož má tato série i další díly, tak proč byste hráli znova ten první? Stejně byste u něj zase brečeli. Pokud máte rádi příjemné příběhové explorativní adventury, tak můžeme určitě doporučit Outer Wilds, kde se ocitáte v časové smyčce těsně před výbuchem hvězdy. Hra vás zavede do fascinujícího a detailně zpracovaného vesmíru, kde každá planeta má své vlastní tajemství. Právě průzkum těchto planetek a odhalování záhad je hlavním pilířem celého Outer Wilds, který vás pohltí až do samotného konce. Postupné odhalování tajemství a planet je naprosto jedinečný zážitek. A co si budem, jakmile už tohle všechno objevíte, tak to prostě nikdy nebude ono. Určitě nám dejte vědět do komentářů, který titul je pro vás jedinečný jen na jedno dohrání. My se uvidíme u dalšího videa a mezi tím se podívejte na předchozí topku, která vám vyskočila teď někde na obrazovce.